slyšel něco? Neslyšel nic, dobré. Okay. Richard, možná ti něco povedat? Trošku tě dobře dotuje. No tak je to, to nevím, či to zvládne. A to nechcete strašit dopredu, lebo fakt si se zlepšil v této hre. Ale teda musím povedat, že toto je... Ale toto bude zaujímavé. OK, dámy a páni, začíná se Richardova party. Nedělá se židlema.
autobuse nebo v tramvaji. Ale jo, tak to taky někde. Ale ty jsou přivazený. To jo, no. Takže děláte s přivazenýma židlema. No, když jsou v autobuse, tak ano. Autobus to je něco. No jo, tak co budeme dělat? Nevím. Na večírku, jak to roztočíme, ne? Oni mi chci počákat! Vyděláte s vodou? Vyděláte nějaké mítě? Čekaj, to vždy? Vám dal, jsi zpátky.
Je to velmi nepravděpodobné. Ale dá se to, dá jsi šikovnej. Jo. Je mezi tím nějaký ale? Že to jako nepůjde? To chytit? I když budu šikovnej a vytipuju si tu věc, která někde lítá, já ji budu chtít chytit, no. Chytnu ji, dá se počítat s tím, že mi ji necháte? Ano, to se můžete spolehnout, to zase ano. Co byste tak chtěl jako... Třeba, my vyvedete třeba, si dám k vám mobilní telefon. Ano. Pak bude nějaký váš výprodej. Tak jste jde třeba i mikronout. Sí, počkaj mě! Vy jste děláte s nábytkem? Dělám. Ne, ale jak to víte, co já dělám s lidma s nábytkem? Jste ředitel IKEA? Nejsem. Ale jsem blízko. Dělám i ve stavebnictví. A vlastně i v letecké dopravě. Takže vy vlastně dopravujete věci z místa na místo i můj mobilní telefon, který si můžu chytnout, když přijdu dřív. A nebo že budete mít pořád v kapse, dopravím vás oba společně. A to vám bude úplně stejně v prvě, jako ta manželka. S tím se dá souhlasit. A vy, jak jste dělal s Karlem Gottem? Já? Já. Už to vy? A co, vy jste Němec? Já vím, co se stalo. Boží ruka. Vlastně trochu, jo. Dobře. Nelíbilo se to, nebo co, tak začínáme postupně. Víte, vy jste nějaký artista? Ne. Umělec? Ne. A co se mi mělo líbit? To jste druhá svola, to se mi mělo líbit? Však, co tak dostal jste už dva kusy jak nějakého textilu, že? Vy jste, že to tam napravdě nějak jednoduché? Vy jste nejlepší kamarád. Lucie Bílý. Šicí stroj. Když děláte texty. Pán dělá skříně a mobily a sám se to musí hodit. Vy děláte věci z deštníku nebo z podpaží a pán dělá mrtvý rok. Než podpaží? Kde bych to napral? Vy nemáte podpaží? Podpaží nemá. Vy jste věc. No. A. Co nemá? Podpaží je věc. Člověk to bejt nemůžu. Já taky nemám podpaží. Takže vy jste taky věc. No to právě nevím. Já vás zabiju, vy se vás dám do pokažu. Už na něju. Zabiju vás. Vy to spíš tak, že dotace nejdřív se tam používá, teď se to používá spíš k sebeobraně. K sebeobraně, takže jste nějaký neholení podpaždí. Pozor! Vy můžete holit podpaždí. Ono to potom většinou upadá. A myslím, že po mně ty srdzový nebudou. Takže já si vás aplikuju do podpaždí. Já jsem jednou holil ve Vysokých Tatrách. Jsme holili ve Vegas, ale už je to pryč. Vy jste nějaká katastrofa. No. Jo, to ví. Kdo z vás je větší katastrofa, jestliže se jedná o mý podpaží? Vy jste na podpaží kábl. Kabelňá. Podpažďový jste. Podpažďák. A vy to máte mrtvý rodiče? Můžou puč. Jsou prostě... Vysublimovali. No, přesně.
Pane, vy jste dělal s vysokýma Tatrama. Děláte i jinde. No, dělám především jinde, že jo? Děláte i třeba v Japonsku. Taky no, ale ne tolik, jak si myslíte. A? Ale v těch Tatrách to byla spíš taková slovní hříčka. A protože si stejně myslím, i když to bylo jako vážný, co by za to Slováci dali, kdybych se tam objevil? Tak se tebe, co mám živý v Tatrách? Stromy! Fin, vole. A děláš ji na Šumavě a seš kůrovec. Sežral jsem celý sen tu. Kurov, takový kurovec, když se dostane do podpaždy. Rád kdyby napadl kurovec. Což neříkejte. Já bych radši zmízel. Ty vole. To jsou hosti. Když si vemu hůl do ruky. Prosím? Když si vemu hůl do ruky. No, prosím. A budu vás týkat. Koho to bude nejvíc bolet? Tak mě asi taky, ale... Já myslím, že já vám ji asi hned vyšku. A ty, podpažďo? Co s ní udělá? Já myslím, že bych chtěl čelat jít, prosím. Já bych ten fakt jako asi štěký bouchnul, prosím. Bouchnul, seš nějaký plyn. Čuliš francouzskou časopisu? Já francouzsky neumím, ale čtu je. Je parlé français? Oui. Oui, oui. Já vám pomůžu. Já jsem vám chtěl jít jednou do kina. Protože vás jsem samozřejmě neznal. Jo. Ty vole. Ono bylo vyprodáno. Ano. Tak jsem si to kino vzal celý k sobě. Jste distributor filmů? Já jsem si, když nemůžu já ke kinu, musí kino ke mně. Tak, a jste to... Mohamed. Ano, a šel jsem na limonádu, jo. Protože mě prostě, mě to prostě jako imponuje tam, jako že někdo jako si ze mě vezme příklad, prostě jo. Bych asi chtělo. Váš limonádový Joel je hezký film, pěkný film, ale co tam kurva je, co se bere Tatrách věci a dává mi skří, když chce svůj mobil. To znamená la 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 la. Lukáš, Lilibet. Lumír. Luskák, no to je osvěř. Lulalalele. Lili. Lolo. Lili. Lili. Prr. Vejče. Vejče. Anglická královna, co pasuje, lidi na lidi.
Výborný chod. Abys ho ochotnul. Já to dělám. Stejno mi pokneš vám urazit mi to rovno. To nemusíš, protože já smyslím. Tak to zkusíme. Takže já už tě chci vzít po palici dnešníke. Králíče. A zmizí králíče. Pevenka. Fontána. Rušička, ty krávo! Rušička? No. Ten šáleček. Harry Potter! A zase jsem pro já! Harry Potter! Ne, a zase jsem pro já. Rušička. My to nevyděláme dvakrát za večer, ale proč jsi ho neuhodnul? Co pak to nefunguje? Simsala, pík! Ty kouslíš? No tak já, no tak snažím se, no, ale uhodni ho, simsala, pík! Díky, pozor! Vím, co seš, ha, a vím, boj. Ale boj, ale vím, boj, protože když na to jdu z jiných strany, než ty jsme radě. Když zapomenu na to, co jsme chtěli dát za rady, které nejsou dobrý, seš, bereš stromy, bereš kina, hulichá! Hulichá! Jdej to jednou. Hurikán, uragán, monzún! Monzún, pane, dome! Hurikán, uragán, hurikán, vole, nevím, kdo je třetí! Dává se vedle, monzún, lů! Je to hurikán, lů! Seš hurikán nebo ne? Zaspívá Arizonská pěnice Hurikánů. Kouzla. No, tak jako dobře, umím to i já.
Ty vězí všemu. Umím to i já, ty vole, je odpověď úplně k hovnu. Úplně. Že ten králík umí kouzlit, dobře, umím i já. Ty jsi kouzelný klobouk. Ne. Ale seš... Ha, vole, seš rekvizita? A ty jsi tak chytlý. Když umí kouzelný klobouk, tak je radši potom Chanel. Pozor, už vím, co seš. Promluv. Nemám tě rád, protože jsi kandidoval za Zemanovce. Jo, takhle. To se dá vůbec. Tak pojď sem, hele. Pojď. Mě vymapuji na jeho party, ne? Já si tě vemu a jdeme na party. Přijdu na party a všichni udělají jo? Jo, já říkám Tam zůstanu sám. Zůstanu tam sám, proč? Protože budu díky tobě smrdět? No, nejspíš jo. Nejspíš jo, vole. Jo? Je kolu to honí. Je to oni nebo smrdí? Já nevím, zkus mě aplikovat. Chceš nějaký drogy? Bych chtěl být, ale to asi nebudu. Pozor, vole. Pozor. Seš stříkací? No. Spíš jako, no úplně stříkací, ne? A teď jenom přijít na to, co tím autor myslel. Podpaží stříkaj! Spray! Dobrý! Spray podpaží! Chceš, ale jak je tam stavu? Co jsi kretel? Jak spadený, prosím, budeš po to boli. Jsi smradlavý sprej. Budu živočišný. Budu živočišný. Seš. Sádlo? Všechno tam. To koleno. Koleno ve spreji? Na koleno sprej Akutol. Je hejný hydrnič. Jak může být kurva ve spreji? Já teď se takhle tomu nechtěl věřit. Ale to existuje. Existuje sprej hydrnice? Nebojte, pozor! Hydrnice může být sprej. Jitrnice může být sprej. Takže jitrnicový sprej. Spraj. Protože budeš jitrnici. No jsme tak se mnou začínali. Ty jsi něco mačkacího. Většinou sprej, ne? Takhle. Jsi paskací. Takhle. Vy. Prasečí sprej. No. Slyšel vepřový sprej. No.
Mě byste chtěli vepřovat, to tady bylo ještě hodně dlouho. Prasečí stačilo. A proč prasečí spej? Teď si vysvětlo. A já to hod, já šel po logický lince, ale... Proč máš? No tak, aby to přesné. Ale jestli budeme v ledě, už to je jako jedno, já už to můžeme dávat i věci, vole, které neexistují. Co jsi řekl? Že někdo řekl pepřovej spray a on to slyšel jako vepřovej. Já jsem to doplnil, já jsem to doplnil, že se přeslal. Je to můj problém? Ale my jsme s tím spokojení. Já vím, proč jste nastalý, že vás uvodnu. Asi je, no. Já vím, no. Můžete dělat už i věci, které neexistují, co jsou. Třeba karamelový auto, no. Nebeský kámen. Je to nějaký rozdíl? Jedna věc, na který neexistují, ona padne karamelový. Nebeský kámen. Ale existuje, co jako řekneš? Karamelový auto si viděl, vole? Víš, ty si vymyslel věcí, věděl to? To sebeobraný podpaží. Řekni mi, věc, která neexistuje. Nemůžeš víc říct, protože neexistuje. Vybavili, že existuje na světě pták umírá. Že ten do toho ptáka vidí, tak umře. Takže nikdy nikdo neví, jestli je nebo není. A jak to víme my? Tohle nebo. To jsou věci mezi nebeským kamenem a karamelovým autem. Nevysvětlíš. A tuhle hrou já se k tomu snažím dostat a přiblížit, aby jsme to měli jasnější. Aby byl svět lepší. A to by mohl být můj volební program do všichni. Tam takhle stál. To by bylo karamelové auto, nebeský kámen a tě zvyklím.